Čau lidi, já si tam jeho dalšího random vlogu. A tohle by bylo, o čem se dneska budeme bavit. O úplných sračkách. Takže díky za minulou poštu. Teď dlouho nebude video, protože... Uj, čapry! Mám pořád rýmu a teď se mi nechci nějak natáčet, ale natočím tohle random vlog. Doufám, že se vám bude líbit. No, teď budou týden prázdniny, takže od úterý bych chtěl začít zase hodně natáčet, budu přetáčet nějaké no, videa. Konečně. A budu, teď budu vydávat v pondělí, jako od příštího týdne, budu vydávat v pondělí, středy a sobota nebo neděle. Nějak tak, vždycky to tak bude. Takže... No, už nevím, co mám říct, takže bych ještě chtěl být. Už jsme dosáhli 1000 zhlédnutí mýho kanálu, takže to se taky cení, takže... A 42 odběratelů. Takže sdílejte moje videa. A takže to bylo prostší... Random vlog, random shit vlog, a si úplně totálně všechno, takže čusák, hnusák, vás.